Dneska se za námi do prodejny All Stars přišla podívat čerstvá finalistka Mezinárodního mistrovství Německa 2010 Lucka Talafová, která reprezentovala Českou republiku v barvách All Stars v nové kategorii bikini. Luci, chtěla bych ti pogratulovat k hezkému výsledku na první soutěži. Děkuji. Pro ty, co sledují náš web, v podstatě tě mohli vidět v sekci Hardcore Babe a taky na fotkách z veletrhu FIBO. Jak jsi se vlastně dostala do All Stars týmu? Tak já jsem se do All Stars týmu dostala díky Báře Benešové, kterou jsem potkala vlastně na souboji titánů v Plzni, což je vlastně Kickbox, a tam jsme si vlastně vyměnili nějak kontakty. A teď ti vůbec napadlo, že budeš soutěžit v kategorii bikini? Ta soutěž to mě vlastně napadla zase díky teda Báře, protože vlastně po FIBu tak se zmínila o tom, že vlastně vzniká nová kategorie, a to bikini. A já jsem už teda předtím i dřív chtěla začít soutěžit, ale věděla jsem, že prostě nemám takový svalstvo, nemám takovou jakoby postavu k tomu, abych tak mohla hnedka začít nějakou soutěž. A ty bikiny pro mě byly úplně nejlepší a vlastně Bára řekla, že to je soutěž přímo pro mě, takže já jsem se vlastně na ně těšila od první chvíle. A jak dlouho jsi se na soutěž připravovala? Připravovala jsem se 4 měsíce. A chodila jsi do posilovny už předtím, nebo jenom před tou soutěží? Ne, samozřejmě jsem chodila do posilovny už předtím. Vlastně jakoby odmala chodím do posilovny, ale takovou jakoby každodenní trénink a i vlastně s trenérem a speciální strava, to tu jsem měla ty 4 měsíce. A co ty a strava, jak již během roku a jak jsi se stravovala, nevím, například měsíc před soutěží? Tak dřív jsem jedla úplně všechno a hodně sladkostí. Pak díky tomu FIBu, vlastně jsem už byla 2krát, tak jsem tady tyhle věci omezila, protože tam jsme se naučili trošku jíst jinak jídelníček a to bylo jakoby hodně masa, rýže, zelenina. A vlastně to mi už zůstalo a já se snažím jíst nějak zdravě. A taky trošku jakoby dietně, i když nějaké sladkosti si samozřejmě dám. Co se používala za doplňky All Stars v dietě? A v dietě jsem používala hodně Lipodex 0, tak jsem měla aminotropiny, to jsem vlastně mývala vždycky po cvičení, jako po tréninku. Pak jsem měla diet meal, což bylo úplně výborný, lahůdka. Pak jsem měla proteiny a to bylo asi tak všechno. Když se zeptám na cestu na soutěž, bylo všechno v pořádku, těšila ses? Cesta byla úplně výborná, protože jsem letěla letadlem a Barča mě už vyzvedávala vlastně ve Frankfurtu. A já mám ráda lítání, takže to bylo úplně úžasné. A když jsi potom dorazila teda na soutěž, když tě oblíkli do plavek a viděla jsi v podpacích a nalíčená, jak se cítila? Wow. Jo, úplně super, Barča to umí a umí kouzlit. No. Takže tě česala Bára a malovala? Česala mě, malovala a vypadala se nádherně. No, byla jsi jak princezna, to je pravda. A jak jsi byla spokojená s výslednou formou? S výslednou formou jsem byla spokojená až vlastně ten den, protože si myslím, že nejvíce mě spadla hodně jakoby ta voda a cítila jsem se úplně nejlíp. Samozřejmě jsem neměla takový svalíky, jak měly ty holky, ale myslím, že jsme to nadehnali těmi máskama a tím make-upem. Začátek. A před soutěží jsi se nechala slyšet, že se jedeš hlavně podívat, jak to vůbec vypadá, jak vypadá konkurence, abys mohla na sobě zapracovat na nějakých těch nedostacích. A jaká teda ta konkurence ve skutečnosti byla? Tak ta konkurence byla hodně veliká a byla hodně dobrá. Ty holky vlastně už byly několikrát na soutěžích, takže měly spoustu zkušeností. Cvičili dlouho na tu soutěž, se připravovali jsem rok a šlo to na ně jako vidět. Každopádně myslím, že jakoby vzniklo z toho video a já se s ním budu hodně učit, protože ta prezentace je samozřejmě hodně důležitá. Tak je důležitý ten celkový jakoby dojem na tu porotu. A já si myslím, že si z této soutěže odnesu hodně, co, jakoby, abych věděla, co mám zlepšit a co nemám. Takže do příště aspoň víš, co zlepšit. A na videu ze soutěže si vypadala přirozeně, jsi neměla trém? Trém jsem samozřejmě měla, Barča to na mě poznala, nebyla úplně tak veliká, přímo předtím jsem měla velkou, byla mi zima, třepaly se mi nohy, ale potom, jak jsem si obula botičky, tak to docela všechno spadlo. Takže botičky dělají hodně. A když jsi se probojovala do finálové šestky, jaký jsi z toho měla pocity? No, měla jsem úplně nádherný, protože jsem ležela vlastně na zemi v mém pokoji a hrozně jsem si přála, aby se tam dostala. Jí jsme tomu moc jakoby nevěřili, protože to byla přece jenom to první soutěž a vlastně ten trénink byl jen ty 4 měsíce. Ale jako o to víc jsme se vlastně víc radovali, byla jsem úplně šťastná, že jsem něco dokázala a že vlastně jakoby ten náš tým může být trošku na mě pyšnej.
To určitě je. A 6. místo je na první soutěž, super úspěch. A budeš se účastnit dalších soutěží, když bude mistrovství České republiky příští rok? Zúčastníš se? Chtěla bych se určitě zúčastnit, samozřejmě už jsem tady byla víckrát se jenom podívat, teda třeba na Renatu Ticháčkovou a musím říct, že v tom Německu je to úplně jinak, ta atmosféra je úplně superová. To bych tak asi neměla říkat před Čechy, ale je to tam úplně super a já doufám, že jednou tady tomu taky takhle jakoby dospíme ty prostory, tam jsou nádherný, příjemná atmosféra a já samozřejmě pojedu ráda i do ciziny a chtěla bych ještě určitě do Německa, co jsem si hodně oblíbila, ale samozřejmě i do Česka. Tak já děkuji za rozhovor, měj se fajn, ať se ti daří v dalších soutěžích. Děkuji moc krát.